Kdo je ta holka, co stojí mezi náma? Kde jsou ty chvíle, kdy letěli jsme nad střechama? Jaký to byly máry a čáry? Že z naší lásky zbyly dva proužky páry? Jaký to asi je, když člověk nežije? Jaký to asi je, co šeptaj mrtví? Jaký to asi je, když člověk nežije? Jaký to asi je, snad jenom smrtví? Plivnula jsi mi do talíře ampuly jedu. Po druhý milovat teda nedovedu. Žádný tajemství, žádná záhada. Tví slova jedovatý schovám si pro hada. Slíbil mi za ně dvě malý uštknutí. Dvě zásuvkový dírky, co připojí mě ke smrti.